Mrtvé nemůže zemřít. Vítejte u další epizody na hru Flow 4, Next Gen Ability. Mé jméno Anecoul a já jsem ten klíč nemohl najít, takže jsem si to vygooglil. A prostě ten klíč se dá prostě získat jen tak, že musíte jít za tím týpkem a zabít nějakého raidera, což jak to jako mám vědět, ale už to vím, takže dobrý. A půjdeme osadu na nějakou, se tam s něma domluvit a jako, tak jsou ty workshopy a já nevím, jako, nevím, to asi jako jedno, takže nějak to prostě asi dáme. Jo, ale mám třeba... Get a gang together. Those settlers are as good as dead. Stick with the classics. Which gang you want to join you on the job? Prozáci. The operators. I'll let them know. Now, the target. You ready to decide where this is going down? I'm ready. Good. So, what's the target? Jo. Osady zapojenou klubu zašedlé pro jejich zpřísnění potřebuje to klid dokončit. Jo, no. No jasně, ale protože já jsem ji nenašel, no, tak Abernathyho filmu odpočívadlo hore traky, no tak to vůbec. Já nevím, no, tak prostě... Jestli nalezený okresní křižovatka... Nordhagenova plášť, Finchův statek. Tam se furt ztrácí dcera, nebera, to je dřina. Dřina, tam jsou ty gulové. Zimonia, já vždycky čtu znojmy a nevím něco takového. Jako ty okurek, no tak to vůbec, Abernathyho. King sportský maják. Panství, Kroup, autokinu, nevím, tak třeba ten maják, ten mi nic neříká. Let me... Zabarolka se, setkej se s Singem. That place'll do. So, these sorts of jobs are pretty straightforward. Move in, kill everything in sight. I'll make sure you've got some backup waiting to lend a hand when you get there. Now, you're not gonna be able to take a direct route to the place. Fast way to get yourself killed. So you'll have to meet our folks outside town. Now, if you're looking for something to give you an extra edge, might be worth checking in with some of the gang bosses. Probably got some trick or two up their sleeves. The crew that's joining you is just gonna have standard kits though. If you want to arm them up differently, I'd take along some extra gear. Show those settlers who's in charge. Už tak to mám savelý, takže... Jsme ten maják, že jo, ale... Počkej. Jo, a to už se mi to tady... To už se mi to tady... Teď mi to tady píše, že... jsem uploadl video. Takže se asi renderuje na YouTubeku. Ale když tak tam save tak. Jo a my jdem. My setkej se se svým gangem. Jo a... My teda musíme do Commonwealthu, aby jsme... To mi...
To mi nějak nevychází. Nárokuj si základnu pro svůj gang, setkej se, jasně. Dobře. No, tak jo. Jo. Going down. Transit center. Dobře. Transit center. Já jdem nahoru. Going down. Nuka Express. Please stand clear of the doors. Por favor, manténgase alejado de las puertas. We are now arriving at the station. Please be sure to collect any children and personal belongings before exiting the Nuka Express. OK. Takže jsme zpátky v Commonwealthu. Už chápu, že někdo vlastně, kdo v těch minulých videích jste mi psali, že napřed hrajete NUKA WORLD a pak normálně hlavní jeho linku. Chápu, že tady ten konflikt může být trošku zajímavý, no. Jako nechce se mi, veď, ale... No. Tak... Co už? Starý dobrý Commonwealth. Jo, tamhle maják. Tak se setkáme tady. Hey, Scouted them out, boss. Bunch of pests wandering around the joint. Past due, someone was sent in to do some exterminating. Co to? Ty, to bylo normálně jak z Terminátora. Tak. Můžeme pokračovat v našem rozhovoru, prosím tebe. hey there. Boss, did a little recon on the target. Just some nuisances this time. Nothing a little firepower won't fix. Time for us to move in? There anything I should know about the place we're about to hit? Seems pretty straightforward. We live, they all die. Now, time we get started? Simple. Not yet. Your call. We'll be here. Škůdců. Jo, já jsem to... Fanatik dětí Atoma? No tak... Tak jo? Ježíš, tak to je super. No tak ježíš, tak to je... To jsem nemohl vybrat líp. Já jsem věděl, že mi to nic neříká. Já nemám... Vydržte. Pauznem celou hru. Protože... Tady se někomu... Mírotvůrce... 127... Jo, ale 43... 181. Ježiš, promiň.
Já tě sice nevidím. Víš co, já jdu do toho ven. Tady jsou, že jo? Jste nahoře? Jestli jo, a tam budu. Fanatik dětí automat, tyhle, to je... Bomba. Ještě někdo? Vždycky co patro, tak... Ale... Tady to vypadá, že... To je možná... Co? Aha. Aha. Obchodník. Hnělobný zářící gul. Ne, nejsme. Jo, já taky vidím. Tak. Nyní můžeš použít dílnu. Pomocí dílny postav signální maják gangu. Ale tvoji lidé nebudou tolerovat zradu za vytěžení členů gangu v této nebo jiné základně nájezdníků způsobí, že všechny gangy... A báme se do sejfu. Tak ale... Ty... Nice. Pohoda, ne? Ještě kdy... Jo, ono mi to ukazuje. Pomocí... Nárokuj si... Pomocí dílny v lokaci. A dílna v lokaci. Kde je ta dílna v lokaci? Ona bude tady dole, ne? Ne. Ale za to tady máme loď, která je teďka naše. Respektive moje. No lepší místo jsme si vůbec nemohli zvolit. Já jsem se bál, že zautočíme na chudáky minitmeny, ale ono ne. Ono ne. Tak mohlo mě to napadnout. Zvláštní... Ne. Stavba. World. Konstrukce. Nábytek, dekorace, elektřina, obrana. Zdroje, obchody, výroba, kolec, zájezdní. Kde to bylo zase? Elektřina, generátory, náborový,
terminál, světelný panel, systém řízení populace Voltec, nadhazovací stroj, moždířina vetež, na ohňostroj, basketbalový, napájený reproduktor, obdélníkový tvar, impuls, co to je, komunikační věž enklávy, signální světlo, velká číslicá výbojka, dekontaminační oblouk. Já jsem to... Elektřina osvětlení. Logická hradba. Obrana zdroje, nájezdník. Zdroje. Radiový vysílač NUKA WORLDu. Vysílají nájezdníků zastrašuje mírovnolé osadníky vždycky pro stavbu zesilovače. Automat na povzbuzováky. Destilační kolona truhla z dary. Vojevůdce pustiny, jo. A radiový vysílač NUKA WORLDu. A my máme postavit... King sportský postav signální vlajku. Nájezdník vlajky. Signální vlajka nájezdníků. Provozáci. Jo. Kam ji dáme? Dáme ji sem na tady ten shooter. Tady bude dobře vidět. Tak. Teďka byste se asi měli pokecat. Zkontroluj svou posádku. Hey. Yeah. I'm thinking this place will do. At least once we get some supplies coming in. You ought to head back, boss. Let him know how it went. Dobře. Takže jasně, a jo, a tady jsou ty vlajky. A my můžeme rovnou NUKA WORLD. Yeah. A rovnou. Well, well. Well. Word going around is there's some new raider boss tearing up the Commonwealth. Not too shabby. It's a damn good start. I'll make sure your cut of any caps the outpost pulls in are waiting in your quarters. So, now that we got part 1 on the books, we can move on to part 2, provisions. If you want to hang on to this newfound territory, you're going to need to convince a nearby settlement to start handing over shipments of supplies. I'll make sure those shipments get distributed direct to the outpost. Any caps they provide will be waiting in your trunk up in Fizztop. And the more a settlement produces for itself, the more of each we can get them to cough up. Now, like before, the method's up to you. You can try talking to them yourself, convince them to hand over the goods, or you and a crew can introduce some bullets to some kneecaps. Why stop at kneecaps? Are there any details I should know about these methods? Well, these jobs run pretty similar to those for claiming territory. Using force will give you more places you can target. Plus, settlers can't just blow you off. You try scaring them into paying up without laying some groundwork first, it could end up being a costly endeavor. Now,
Any thoughts on how you want to do this? Let me talk to them. I'll get them to hand over what we need. Sure. So, which crew you want keeping an eye on the place once you get them to bend the knee? The operators. I'll send word along. Then all that's left is the target. Only wrinkle is that it's got to be near our crew's new outpost. No settlement's just gonna hand over goods if there's no one close by to follow up on threats. And if you ever want to see for yourself which settlements are within range of our outpost, you can check the map in your Pip-Boy. The Slog might be a good choice to hit, though I'd have to confirm that's still the case. So, where you want to do this? Huh. Was that... Wait. Pretty sure that place is one of yours, boss. That's where you want to hit? Actually, Super. changed my mind. Of course. Tak to je dobrý. You want to give me another target? Or did you maybe want to change up the job? Why would I want to change up the type of job? Well, some places in the Commonwealth aren't interested in talking to you. So going in guns blazing will usually give you more spots you can hit. Personally, I think it's a hell of a lot more fun too. Plus, shooting the place up is a guaranteed way to get what you want. Trying to convince a settlement can go awry if you don't do the right prep. Tak já zkusím. Let's do a different target. Sure thing. So, where do you want to hit? To mi taky nic neříká. Ale zase... A to panství Kroup. Huh. Was that... Believe that spot's one of yours, boss. Still want to proceed? Actually... You got it. You want to give me another... Let's do a different target. Tak, Sure thing. zkusíme. So, Tak zkusíme tu pláž, no. huh. No, Was that... Oh, that place. Isn't that one of your old stomping grounds? Sure that's the one? Actually... You got it. You want to give me another... Let's do a different... Sure thing. So... hele, já jsem je zachránil. Huh. Uh-huh. Huh. I think that... Uh-huh. Does that matter? Only if you want to keep control of it. Targeting a settlement for a job is gonna break whatever connections you might have had to the place. Worth taking a moment to consider how much you like having that spot under your thumb. So... Jako to je... Actually... You got it. You want to give me a... Já že... Let's do this later. Your call. Tak. Dřina. 7 lidí. Finčů statek 9 lidí. Jamajská plání. Jesle na zeleném vršku. Tam je defense hodně. Kingsportský maják. Jasně, tam jsou 3 lidi. Mechanikovo doupě. Žádný lidi. Nothagenova pláž, tam jsou 3. A Mission Solničko, odpočívadlo, retraket, vlastně tam... Tam je 11 lidí, jenom 2... Aha, to budu muset potom nějak spravit. Okresní křižovatka, hele, tam jsou 2, ale mají velký defense. A mají to vodě jídla, no. Pánství Kroup. Sanctuary, stanice obrán, tam je 18. Volt 80, Warwickova, a Finchův statek, tam je 9, 13, 7.
domek, autokino, alternativa farma. Ty bych já si pamatoval, čeče. Shank, Boss, back again. Was worried we might escape you. let me talk to them. Sure. So, Right. The operator. I'll send word now. The slog. So. Já jsem tam to plášť neviděl, ale... Huh. Believe that spot's one of yours, boss. Enough. Hele, a nemůžem dělat třeba něco jiného? Actually, You got it. You want to give me let's do this later. your call? Hey, Shank. Boss, back again. Was worried we might have scared you. You decide how you... Let me talk to them. I'll get them to handle Sure. So, the operator. I'll send word now. The slog. So, huh. Oh, that place. Isn't that... That was the Jo. target. Just wanted to make sure. So, to get these settlers to cough up provisions, they need to know that we aren't a crew to be trifled with. You can try convincing them to pay up, or you could rough them up some. Let them know we mean business. Lizzie Wyeth with the operators ought to have some tools you can use to make things easier. Plus, having an outpost nearby gives us another option. Claiming the airwaves. Building a NUKA WORLD radio transmitter at an outpost within range of the target will let them know we're closing in on them. Your Pip-Boy map should show you which outposts are close enough to serve. And if none of that works, well, I suppose you could always try paying one of them to convince the rest. And it's worth remembering. The more populated or heavily defended a place is, the more prep work you're gonna have to do to get them to bend. Just bring us back something nice. No, já se zkusím s ním domluvit. Protože... dá se to tady ještě... Ne. Ne. Local map, no, to mi nikdy nic neřeklo. Takže... Tady je jenom NUKA WORLD a to se nedá přepínat. Nebo. Jo, aha, tak jsem blbej. Já se zkusím s tou dřinou domluvit. Protože já jsem zachránil. Sice jsou to gulové. Sférového přesně dosahu přesuň na mapě kurzor na základě sady, které změní konusu. Hey, Can I help you? you ever heard of NUKA WORLD? The theme park with all the raiders? Sure. Why?
I'm here to make you an offer. This place will supply me and my friends in Nuka World caps, food, whatever you got. In exchange, we won't bother you. Oh, I don't know. A lot of hard work goes into this place. Can't just give it to you. How about you and I make a deal? You get this place supplying my people. I'll make it worth your while. You'll pay me? Yeah, I guess I can do that. Hey, everybody. Bad news. We've got some new management. To šlo tak nějak, jak jsem chtěl? Hlavně... Yeah. Hugo tady má díru. Promluv si... Jako docela, abych byl upřímnej, tak mi vadí jako skákání sem, zase zpátky, že vlastně dobýváme ten Commonwealth, který já už jsem si zabral pomocí NUKA institutu a Minutemenů. Teď no, nevím, jestli to úplně dobře vymyšlený, no. Sounds like they're gonna tear the place apart if we don't get the hell out of there. Then I guess we'll just have to let them know who they're dealing with. You did good. Now get going. The adults are gonna discuss this. Figure this would happen sooner or later. Our outposts caught the attention of some of our new neighbors in the Commonwealth. An outside crew of raiders think we're honing in on their territory. Sounds like they're planning to tear the place up, and our people with it. Suppose this provides us a good opportunity to make an example. You thinking what I'm thinking? Jo, budeme mít klíč. Destruction is what I'm thinking, for what it's worth. What can you tell me about this gang? Not a whole lot. Our scout said the boss calls himself Sinner. Claims to have a decent-sized crew ready to take what we stole fair and square. Suppose he just needs to learn who his betters are. So, are you and I of the same mind on how that ought to get done? I want to try talking to them. So that's a no then. Look, boss. Your clout may get you what you want around here, but that doesn't earn you a thing with raiders in the Commonwealth. All those mutts understand is force. And I think it's time you and them came to just such an understanding. But you should probably get going. You wouldn't want to keep our new friends waiting. Wouldn't be neighborly. No. Teď už nejsme v Nuka Worldu. Já si pak asi vezmu zpátky ten Power Armor, protože už to v podstatě nemá jako nic společného s tímhletím Nuka Worldem. Ale asi nebudu dělat nějaký závěry, ale jestli tohle to takhle má skončit, tak mi to přijde jako zajímavý, no. Takže se mi to úplně nelíbí, ale třeba ne, třeba se to změní. To... Commonwealth Raiders. Got no Hey there. respect. Good. You're here. Got word those punks were spotted not far from here, boss. Who's in charge around here? I'll tear their heart out. Seš tady? You all deaf? You the Nuka World waste pile that thought you could move your gang into Sinner's territory and live? You give me one good reason I shouldn't slice you open and eat your heart right here. Víš co? Please try. With pleasure.
kill them all! Urazil jsi mě. Takhle to skončit nemuselo. Jo, vydrž. Dobrý. Tamhle se svítí. Bájeznická energo. Handle that like a pro, boss. Jo, díky. Co ty to tady máš? Doufám, že se z tebe nestane gul. Žádný klíč u sebe neměl, což mi trošku vadí. That'll learn those idiots. Handle that like a pro, boss. No, dobře. Aha, jasně. Heard some rumbles, this one didn't get you either. Figure I shouldn't be surprised. So, what's next? Well, right to business then. So I suppose your recent success brings us to the next step. Loyalty. Without loyalty, everything that's yours ain't. And to keep a crew loyal, you need to keep them happy. Now, keeping raiders happy isn't real hard. Just have to make sure they've got their basic necessities, just like any other settlement. That they've got some things to keep them entertained, and that their food's taken care of, which, with raiders, well, isn't like dealing with other settlements. Now, if you want me to go into detail on any of that, you just say. What can you tell me about entertainment for the outpost? Well, it's a damn handy way to keep folks distracted if you're lacking in certain basics. Constructing pick-me-up stations or getting one of your crew working on a booze still will certainly help lift your outpost's spirits. And if the place has got a NUKA WORLD transmitter powered up, you can construct amplifiers to help as well. Anything else I can answer for you? Takže prostě musím... I want to know more about managing the outpost's basic necessities. Day-to-day needs. They're pretty straightforward. Just need to make sure you've set up solid defenses. Plenty of beds under cover, and enough clean water to go around. Not much more to it than that. Was there anything else? Tell me more about providing food for the outpost. So, managing your outpost's food can get a little tricky. No one ever joined a crew to dig in the dirt. No. So you'll want to make sure you've convinced enough settlements to supply your gang. People at the outpost can farm in a pinch,
but they sure as hell won't be happy about it. Now, if you're ever wondering if your outpost has enough food, you should take a look in your Pip-Boy. It ought to have a page that'll show you everything your outpost currently needs, food included. If they're low on grub, it's probably time to get a new settlement supplying you. Or you could always drop some food direct in their workshop if it comes to it. Now, was there something else? I think I've got everything I need to know. Sure. If you've ever got more questions, you come find me. Or you can always consult that Pip-Boy on your arm. No better tool to tell you what your outpost may be hurting for. Now, depending on the state of the place when you hit it, this first outpost might already have some of the bare bones set up. All you've got to do is build up what's missing. If you want to run some jobs to convince more settlements to start sending supplies, well, you know how this works. You just come talk to me. And I was thinking, with the outpost coming as far as it has, might be time I set up shop there. Save you a trip Ty jsi anytime mě you want to run a job. slyšel? You just let me know if that's something that'd interest you. Be good to make some trouble in the Commonwealth again. So, there anything I can do? I want you to head to an outpost. Yeah, sure. Where am I going? Máme jenom jednu. Ty vole. Suppose I better get a move on then. See you there, boss. Jo. A kdy budu mít ten klíč? Jsme si myslím, že četli. No. Jdu si vzít ten původní. Tady ten, to tady. To tady nechám. Takže to už. Jako je pěkný, jo, ale tady ten je prostě lepší, jo. Tak. Ty tady počkej. Zajistí spokojenost ve své základně. Dobrá. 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 Třina poslal zásoby do tvých základen. Aha. Máme 44 minut, tak já to tady teda. Jo, on už je tady. On už je tady. My máme teda tady jídlo, voda, power, defense, jo. Takže postele, jídlo, voda. Dobrá. Dobrá. Creation Club. Voda.
Tady to bude pak mokrý. Nebudete mi studny, teda studny. Tohle. Takže vodu už máme. Obrana. Tady, tudy. Tady to auto tady nepotřebujeme. Tady to taky ne. Jo, takže tady můžu... Kontrolní... Hustý. No tak, šiši. Že to... No, to zbude... Tady to stavění, to je taky masakr, ne? Strážní stanoviště, jo. A strážní pozice enklávy. Tady to je prostě... A jak to dáme tady... No, to je viď, to je... Ale klasika. Tak, to jsme měli. Tady těžká kulometná věž. Můžeme dát semka. Semka. Kdyby náhodou. Kdyby náhodou. No. A tady se prostě sem nikdo nedostane. Tady k vlajce, aby nám nesebrali vlajko, kdybychom chtěli třeba hrát. Krásný. Teď jen to nespadne. No. Máme tam ještě ty postele. Pasti. Jo. To můžeme takhle stavět ty pasti, jo. Z past pilových kotoučů. Auva. Paintballová zbraň. Takže spoustu se tady věcí odemklo, no. My teda chceme ještě nábytek. Toho byste mohli už dát někam dopryč. Máte dvě postele, vana. To nebudete potřebovat. Hajzlík, ten si když tak dáte venku. Tady bych to viděl. Laserová past? Výborně. Tady bych to viděl na to, že tady budete spát, takže vám sem dám ještě nějaký postele. Takže... zde a... To je krásný, to se krásně staví tady. Tak a ještě takhle. Jste 4, máte 4 postele, kdyby někdo chtěl spát pod čirákem, tak prostě nebude. No. Takže tady je to, a kdyby někdo třeba byl postřelený, nebo
Tady to. Křeslo. Ale já vám sem dám takovýhle mafiánský křeslo. Jo. Takhle, už je to takhle. Tady takhle. Tady takhle. A ještě nějaký stolečky, ne? Stoly. Jo, že... Takovýhle krásný, vkusný stůl tady budete mít. No. Tak. Dole máte uložený prostor, takže můžete... Tady ten koberec, no... Tady si bude uklízet, takže... Takže tak. Tenhle starý gauč. Vy prostě budete žít stylově teďka, takže... Kdo bude chtít, tak si prostě může takhle... dřepnout, jo. Tak, a nějaký stoleček třeba na brambůrky, nebo... Máme nějaký takový malinký třeba? Malinký stoleček. Ale takovýhle, no, je docela bytelný, no, ale toho tam nenarvu. To je potřeba nějaký... Jako značka ideál, co si budem? Máme... Ještě power. I got the power. No power... To jsme mohli někde... tady někde... Za barákem. Elektřina, generátory. 5, 10... Generátor větrná turbína. Že jsme byli... To. A jo, tady by mohlo foukat. Ale jenom... Jakože 3. Tady je 100 fúzní, tam bychom museli dát to. Tady je reaktor volteku. A ty budeš chtít asi, abych do tebe dal to, že jo. A tady super reaktor voltek. Jaderný, no jo. Vlastně no. Ale jak já vám dám sem tenhle ten. Tady budete mít 20. Budete mít 30. Zatím. A co se týče nábor výranu, nadhazovací stroj, možíš naleteš, on bezkrvalý přepínač, potřebuje elektron, napájený reproduktor, komunikační až enklávy, signální světlo, poutače, poutače šipka, to asi úplně nechci, elektřina, výroba pásové, dopravníky, výrobna, no jo, ale čeho, výrobna zbraní. Výrobna zbraní se asi hodila, ale já nevím, jak to funguje. No... Můžeme to asi zkusit. Takhle třeba. Někde... No. Třeba tady. Výrobna se používá k vytváření nových předmětů z součástek ve vlastním inventáři. Součástky do ní můžeš vkládat buď napřímo nebo automaticky plnit pomocí připraveného pásového dopravníku. Výrobna bude vytvářet nové položky tak dlouho, dokud bude mít elektřinu, požadované komponenty ve vlastním inventáři. Výrobní plán lze měnit pomocí terminálu připojené. Jo, jasný. Tak to já nevím, jestli chci. Zatím asi ne. Já tady jsem ještě měl někde nájezdník. Tady jsou vlajky, tady jsou radiový vysílač NUKA WORLdu. Tak to... Ten by mohl být zde.
Pak je tady automat na povzbuzováky. Takže to dáme semka a dáme 2, aby se nehádali. Ne. No a dáme exit. Máme 55 minut. Já to zkusím ještě připojit. Tak, to bychom měli. Tak. A díleři, chlast a joint, prodejce chemie, prodejce příslušenství, výstroje, zbraní. Generuje příjem na základě celkové populace. No a jo, vojevůdce pustiny. Nemáme. Dobře. No, tak dáme exit. Ještě zkontrolujeme People Defense 531. No jo, tak tady bychom to asi končili. Pokud se epizoda líbila, budu rád jako vždy za like, koment, odběr a budu se těšit na další epizodu. Ale do té doby, co je mrtvé, nemůže zemřít.